67,875, rozhodčí C 66,5, rozhodčí M 66,625, předběžný celkový výsledek 67. Preliminary total preliminary results Maria Beatrice Nocci and Prisco. Judge E 67.875, C 66.5, M 66.625. And the preliminary total result is 67%. Felicita Simončič, Bugi de Laube, Rakousko, Austria. Ladies and gentlemen, it's Bugi time. Thank you.
Prečítá Simončič, Boogie, Rakousko, Austria.